Dneska ráno, dámy a pánové, dnes je čtvrtek, 11. dubna a mikrofonová za společnost XTV, zdraví Jaroslav Brichta. Tak, zdá se, že konečně do toho našeho pohoda, klídek a tabáček, obchodování z posledních dnů, možná týdnů, konečně něco trošku hodilo vidle. Tím něčím samozřejmě byly výsledky včerejší inflace, já se na ně pojďme rovnou podívat. Um, ona totiž byla trošku vyšší, než se čekalo. Nebylo to o moc, ale, je on to stačí. Uh, takže mezi měsíční inflace v Americe 0,4%, čekalo se 0,3%. Jádrová 0,4%, čekalo se 0,3%. A ta celková meziročně 3,5%, čekalo se 3,4%. A jádrová 3,8%, čekalo se 3,7%. Samozřejmě člověk si řekne blbá desetinka, Ale, ale ona je docela důležitá, protože my jsme jíka ve fázi, Kdy si Fed není úplně jistý, a jestli náhodou ta silnější ekonomika, ty silnější data z minulosti, nejsou něčím, co indikuje, že vlastně ta inflace může být trošku více styky, než třeba původně očekával. Oni už dřív lidi z Fedu říkali, že počítají s tím, že se vrátíme k procentům, ale že to nebude prostě rovná čára a že teďka ty výsledky jsou sice trošku lepší, ale je to nějaký prostě hrbol na té cestě. Jo. No a teď ten hrbol se zdá se ještě trošku zvětšil. Jo, takže Uh, tohle je samozřejmě pro trh poměrně významné, protože uh, jo, tyhle data, ten fet není úplně jistý a když se prostě dostává tyhle data, tak uh, si přestává být jistý méně a méně. No. Uh, když se podíváme na inflaci, na tu, na tu celkovou, tak zjistíme taky to, že uh, samozřejmě pořád to strašně táhne, především ten segment core services, kde hlavně je bydlení, ten shelter, ten rostl mezi o 0,4%, Což není úplně málo. A pokud je o tu samotnou složku těch core services, což je ta nejvíc, právě styky část toho CPI, tak ta dosahovala 3,17 Minulý měsíci to bylo 3,05 Takže tady vlastně došlo k určité akceleraci. To se taky úplně nebude líbit Americké centrální bance. A k tomu ještě samozřejmě připočtěme si to, že nám teďka začínají taky růst ceny komodit, energií. Jo, a vidíte, že už i ty energie začíná trošičku, tady se, tady se dostávat do plusu a ono to asi nebude moc lepší v těch dalších měsících. Jo. Takže samozřejmě to je rozdíl mezi jádrovou inflací a celkovou a tak dále. Víme, že FED sleduje především tu jádrovou, ale tak jako asi nebudou úplně moc happy, když ještě do toho začnou růst ceny energie. Takže to je docela zajímavé. A samozřejmě asi se není třeba moc jako divit tomu, že včera ta reakce na tazích byla taky jo, vlastně odpovídající. A jinak ještě ale k té inflaci jedna věc, co jsem chtěl ukázat, a to je ta, že vlastně uh, už je to čtvrtý report v řadě, kdy ta inflace meziročně je vyšší, než očekával tržní konsenzus, A víte si, že třeba v takovém únoru, vlastně trh čekal, v únoru se zveřejnila lednová inflace, takže trh čekal, že ta inflace bude 2,9% meziročně, byla 3,1% a teď už je 3,5%. To je docela, to je docela velká, velká změna, samozřejmě. To, co trh čeká, versus to, jaká je potom realita. A ono to asi tak nějak odpovídá i tomu vývoji na tom výhledu pro sazby, protože připomínám, že začátkem letošního roku trh čekal, že koncem letošního roku sazby v Americe klesnou pětkrát. Jo? před pár týdny to už bylo jenom třikrát, před týdnem to už bylo ani ne třikrát a dneska už to není ani dvakrát jo, po tom šerejšku. Takže tady došlo k naprosto jako masivnímu znížení výhledu pro to snižování úrokových sazeb během v podstatě čtyř měsíců. E, tady máme ten, ten, ten výrp, jo, ten výhled pro sazby, je to aktuálně no, nějaký 1,7 katu. Takže tohle je pryč, jo. ale co je na tom nejvíc zajímavé je to, že přestože vlastně od toho začátku roku došlo jako k tak zásadnímu snížení v tom výhledu sazeb, tak přesto všechno ty akcie ty udělali tohle. Jo, tohle je SNP, tady je začátek roku někde, SNP na 4700. Do toho, jo, všechny ty karty zmizely, očekávané, a S&P 5200. Jo, tohle je úplně fascinující záležitost ve své podstatě. A samozřejmě, to do značné míry Reflektuje především pozitivní výhled na tu americkou ekonomiku, která začíná zdá se zrychlovat. Takže asi se to nějakým způsobem jako opírá v realitě, protože ta ekonomika fakt šlape docela dobře a ta situace se tam zjevně trošku zlepšuje. A ty sazby zatím, podotýkám zatím, nevadí. Jo. Tohle ale musí být naprosto noční můra pro všechny v commercial real estate sektoru, a banky, jo, z toho taky asi velkou radost úplně mít nebudou, jo. Když se podíváte vč na, na včerejší vývoj na S&P 500, na ty notivé sektory, tak hádejte, který to schytal nejvíc. Jo, samozřejmě real estate, jo. Ten se propadal o 4,1%. On není moc, v podstatě všechny akcie v tom real estate sektoru, tam jich je, kolik tam je? Um, kde ho máme? Je jich tam nějakých 31, tak 100% bylo ve ztrátě. Ten sektor má ale jenom nějakou váhu ve S&P, nějaké 2%, takže samozřejmě na tom indexu se to až tak moc projevuje. Ale opravdu všechny indexy tady, teda všechny akcie v červených číslech, jo, nejmenší ztráta byla 1,4, největší ztráta byla 6,5. A tady se to vlastně svezlo docela dost. Jo, v tom, v tom CRI, v tom, hlavně v tom commercial real estate segmentu se prostě vlastně všichni modlili, aby sazby klesly uh, co nejdříve a ceny hlavně těch kancelářských budov začaly znovu růst, ale tohle může být ještě velký pain jo, a uvidíme, jestli to začne tlačit na realizaci nějakých dalších prodejů za naprosto tragické ceny, anebo to prostě se budou snažit dál banky ve spolupráci s těma jo, vanitelama nějak jako extend, in, extend and pretend, jo, prostě jo, ty své dluhy budou nějak držet a předstírat, že... Uh, že je to všechno stále v pořádku. Jo. Uh, tohle je mimochodem důvod, proč já nemám úplně moc rád rýty. Jo, protože tyhle ty společnosti, všichni ty real estate developeri a tak dále, si zvykli na drogu nízkých sazeb a ta odvíkačka, na které jsou teď, ještě ne nekončí zatím. Jo. Takže tohle jo, je zajímavé. Zatím je to problém pouze real estate segmentu, ani banky tam nic jako velice nemají, ale samozřejmě ty jsou trošku tak jako druhé na řadě. A je klíčová otázka, jestli je to takový problém, aby začalo prosakovat i mimo tenhle ten segment, jo? Banka, banka versus, no hlavně real estate, případně banky. Pokud by to začalo prosakovat i někam dál, tak už to může být potenciálně značný problém pro ty finanční trhy. Pokud je to problém zatím pouze real estate segmentu, tak ta váha v tom indexu není tak velká, aby se to nějakým způsobem projevovalo, ale je to něco, co prostě může prosáknout i ven a mimo a jo, co se může trošku začít sypat, takže uvidíme. Tohle je velký téma a říkám, myslím, že jo, právě lidi v těchto firmách asi na těch štělejší výsledků byli nejvíce nešťastní. Takže inflaci teda e, máme za sebou. E, výhled pro by se teda výrazně zmenšil. Ta reakce na tezí byla očekávatelná. Když se podíváme na eurodolar, tak logicky dolar samozřejmě výrazně posílil. Jsme na nějakých 1,07, ale pořád jako nejsme zase nějak extrémně silní. Tady jsme byli v podstatě jo, začátkem tohoto měsíce. Samozřejmě, jo, logická reakce také na bondech. Včera, když se podíváme na ty desetileté splatnosti, tak tam jsme najednou poskočili nějakých 40-53 Ten dlouhý konec výnosovky se nám trošku zvednul zase. Um, jo, tohle, tady, když tam dáme tu včerejší reakci čistě, tak to je tady tohle z nějakých 40 44, v podstatě 20 bazických bodů nahoru jo, během pár hodin. To je dost na tom desetiletém benchmarku. A co se týče. Toho dvouletého, schválně to jsme se dlouho nedívali, ale tam asi taky něco bude, no výborně, tady jsme zpátky na pěti skoro, takže jo, tohle je taky, já tam dáme, Až tam dáme, a tohle jsem chtěl a podíváme se na to, jak se, ta, jak se to vyvíjí od začátku roku, tak začátkem roku jo, ty dvouleté yieldy byly nějaký 42%, teď jsme na 4,9%, to je taky jako solidní otočka. A je opravdu pořád se potvrzuje, že už asi, já nevím, dva roky um, ten trh je úplně mimo, co se týče nějakého dalšího jo, pohybu úrokových sazeb. Uh, nejdříve byl úplně mimo, co se týče nějakého zvyšování. Fed byl agresivnější, než trh očekával. A až to Fed zvýšil, tak zase je fed úplně mimo ohledně uvolňování, protože trh jako celou dobu očekává um, už já nevím, jakou jako prostě dva roky možná, jo, rok mnohem rychlejší uvolňování té měnové politiky, než jaká je realita prostě. No, takže um, to je docela vtipné. Um, no, takže 49% to je, to je docela pěkný. Takže tohle teda máme za námi um, a Uvidíme. Uvidíme, co budou dělat ty další data. Když se podíváme ještě na tyhle uh, ty, um, ty větra akcie ve SNP, tak a pomineme ten real estate, který na tom byl nejhůře, tak uh, z těch dalších sektorů v podstatě jediné, co rostlo, byly energie, což jo, to není úplně ideální samozřejmě, protože rostou ty energie. A všechno ostatní klesalo z těch největších společností potom včera, co tam máme, Nvidia plus 2%, Tesla minus 3% téměř, Home Depot minus tři um, American, to, no to jsou ty, to jsou ty rady, no, takže nejvíce, nejvíce ziskové včera je GE, eh, Vernova, Axon Enterprise, Kruger, Nvidia, Domino's Pizza a nejvíce ztrátové to byly včera všechny ty real estate a tak dále, uh, ty a podobné věci. Dobrý, um, pokud jde o další věci ze včerejška, uh, včera to bylo primárně o té inflaci, ale ještě tam byly dvě věci, co mě zaujaly, takže pojďme na ně. První je tady tohle. Protože Taiwan Semi včera reportovali výsledky za březen a tedy i za první kvartál, kde jim tržby rostly v prvním kvartále na asi, oni to tady mají v dolarech, ale je to nějakých 18,5 miliardy dolarů, tady tohle, těch 592 miliard tajvanských dolarů, Uh, což je růst nějaký nějakých 16 uh, 16,5%. Meziročně, takže by jsou zhruba tam, kde trh očekával, kde ty jsem guidovalo během čtvrtého čtvrtletí. Zjist, které ještě nevíme, to jsou všechno jako měsíční čísla. Uh, report uh, earnings ještě nezveřejňovali, každopádně měli by mít provozní marže kolem 40%, takže budou asi někde kolem 7 miliard dolarů. Jo, tady vše šlape jako hodinky, zdá se, marže dál postupně rostou, takže tady všechno v pořádku, ty akcie včera trošku rostly, ale možná potom potom CPI se to trošku propadlo, takže nejsem úplně jistý. Takže jo, tady všechno na v pořádku. A potom ještě máme no, tady tohle, když jsme u těch marží teda, těch, těch semi-conductor akcí, tak Meta včera oznámila, že má nový custom-made chip, který má pohánět její Gen AI produkty a služby, hlavně teda ten recommendation engine, ale i asistenty do budoucna, které chtějí postupně do svých produktů integrovat. Ta nová generace čipů se nese zkrátku MTIA, což je Meta Training and Inference Accelerator. Oznámili to shodou okolností ve stejný den, kdy také Google představil své in-house procesory, které se budou jmenovat Axion. Do toho AVSko samozřejmě má taky své čipy na trénink a inferenci. Microsoft na nich taky dělá. Začíná tady probíhat takový závod o nejvíce cost effective variantů NVIDIA, Intelu a AMD. Jak říká Jeff Bezos, your margin is my opportunity. A marže těch výrobců čipů jsou proklatě vysoké, hlavně teda u GPU. A samozřejmě Čím lepší čip těch datacentrech, v těch hyperskiller, v těch, těch firmách jako Meta, tak tím větší konkurenční výhoda. Um, no, ne ani konkurenční výhoda, řekněme, ale vlastně ano, i u té Mety to je konkurenční výhoda, ale u těch, u těch hyperscalerů to je samozřejmě extrémně důležité, protože já si dokážu představit svět, ve kterém za pár let ty hyperskely jsou v podstatě všechny tak nějak podobné a v, bude to hlavně o ceně, jo, toho compute, takže. Takže tady je to jasné, a, a ty firmy prostě jo, mezi sebou soutěží. A je, bude strašně zajímavé sledovat, jaký to bude mít do budoucna dopad na, na tu NVIDIA, která samozřejmě nemá pouze ty chipy, ale má i tu kudu, ten, ten, ten ekosystém kolem toho. Takže a, a, zajímavé. Tak, tohle jsem chtěl že zmínit jinak, která pokud se budeme bavit od dnešku, tak dnešek by mělo být taky docela zajímavý, protože to máme zasedání Evropské centrální banky. Ono se teda od ECB zase až tak moc nečeká, ale když tam, dáme, když tam dáme ten kalendář schválně, jestli tam čeká se, že by měli teda ponechat sazby uh, bez změny, ale je tam aspoň nějaká nepatrná šance, uh, že by to mohli snížit. Aspoň nějaká pidi je tady jeden analytik, který očekává snížení sazeb, tak uh, <laughs> těch asi 50, já nevím kolika. Kdo to je? Tady nějaký bank Julius Bern, ani nemáme jeho jméno, ani se se představit uh, radši. Takže jo, sazby by měly zůstat bez změny. Uh, v Evropě, ale samozřejmě ten, ta tiskovka, uh, to se nám Lagardová, Gardová, uh, tak může být potenciálně taky docela zajímavé uh, pro ten vývoj v Evropě, takže na to jsme určitě zvědaví, no a pak tam máme ještě PPIK z Ameriky, to může být potenciálně taky velmi zajímavé v kontextu s těmi včerejšími výsledky, uh, inflace. A potom ještě večer minutes z toho posledního zasedání americké centrální banky, takže jo, v, uh, uvidíme, uvidíme, co nám, co nám Tyhle ty věci dál řeknou, jaký způsobem pohnou s tím trhem. Když se podíváme na Futures dnes ráno, tak tady v podstatě klídek po té včerejší lehké korekci, v podstatě ta korekce nebyla moc velká na to, jo, jak ty bondy rostou a tak dále, tak je to všechno strašně v pohodě zatím. A ty akcie se taky docela drží, takže tady žádný velký problém není. A co se týče ještě FX, tak jsem to trošku ukazoval a samozřejmě všude bude ten dolar silnější. Uvidíme, jak dlouho si ty zisky dokáže podržet, Teoreticky by dnes po té CB se mohla, mohla, také euro trošku posilit, ale těžko říct. Jinak teda Japonec je už na 152 jenech, teď 150, už byl na 153 a Bank of Japan a Japonské ministerstvo financí stále nikde. Jo, tak vyhrožovali, jak budou integrovat, integrovat, intervenovat a pořád nic. Takže um, trh zkouší a oni nějak nechtějí tak aby neskoušel dál, jo, takže jen teda pod tlakem trošku ano, a potom všechny ostatní měny v podstatě na tom dolaru během čeryška, a docela ztráceli, kačka taky nám oslabila nějaký 23,65 na dolaru a na euru jsme nějaký 25,40 zlato se drží navzdory silnějšímu dolaru, navzdory vyšším sazbám zlato moc hezky Stříbro uh, nápodobně 27,94, už Ropa se docela drží 86 dolarů a Bitcoin, ku podivu, i Bitcoin se nám drží, navzdory té inflaci, takže 70 tisíc. Uh, já nevím no, já kdybych seděl tam v tom Fedu, tak asi bych byl úplně, úplně, neměl bych asi úplně klidný spánek teďka po tom čerejšku. Takže asi tak. Dobrý, od je to všechno a to znamená, že se půjdeme podívat na vaše dotazy ze včerejška. Tak, Jaké uh, aké je riziko krachu USA? Myslím, ak povím, že to nie je žádný problém, lebo se vždy vytlačí peníze a dlhy se smažují inflací a posnížení sazeb v rást akcí dlouhodobo pokračuje, a jak to může být problém, Ako se voči němu chránit a kolik procent z portfolia by měla být ochrana. No, sám jste si trošku odpověděl, Amerika nemůže krachnout, protože si vytiskne, kolik chce, nebo teoreticky by mohla, kdyby nechtěli vytisknout a kdyby si řekli, že krachnou, tak krachnou, ale, ale samozřejmě vždycky to spíše natisknou. No a jak se chránit? No tak samozřejmě nebýt v dolarech, to je, to je hlavní věc, nebýt uh, naložený v, v papírových penězích, ale mít nějaká investiční aktiva. A jaká? To je samozřejmě na každém. Um, můžete mít akcie, můžete mít nějaké dluhopisy, můžete mít, uh, v, bavíme se o tom kryptu v poslední dobou, takže můžete mít třeba nějaký bitcoin. Um, a snažíte to nějak možná rakombinovat. Uh, já osobně uh, Jo? jde o to, jaký je váš investiční horizont, jaká je vaše averze riziku. Jo? Pokud jste ochotný ty peníze hrát do, na, stranou delší dobu, tak uh, akcie, index je asi to nej, nej nejbezpečnější, nebo nejbezpečnější, to není, ale takový asi ten nejtradičnější, nejvíce doporučovaný nástroj. řešíme uh, to tady v podstatě každý den, takže, takže uh, nebýt prostě, nemít ty peníze na, na v dolarech někde v bance za 0,01%, to je asi základ. Tak, ahoj do můžeš prozradit, jestli je nějaká oblast, kterou začínáš studovat a poznávat po Polsku EV segmentu a tabáku, je něco, kam teď upínáš pozornost, a případně blíží se nějaká akcie z watchlistu na kupní ceně. Um, teďka mám takové trošku klidnější období, řekl bych, ono se tak vždycky jako dostavuje ve vlnách, já když mám klidnější období, tak zase víc čtu, takže teďka jsem dočetl knížku Olegu Suprovou, teďka mám rozeštěnou úplně skvělou knížku od D Hocka, který založil vizu, fantastická věc. A, a blíží se nám výhodková sezóna a já nepochybuju o tom, že zase mě něco chytne, něco zajímavého, takže ono to tak, jako tak říkám, ono to přichází tak ve vlnách, um, takže čekám na nějakou další vlnu, a ono se něco objeví dříve nebo později. A teďka, jestli se něco blíží, um, Uvažoval jsem o dokupu té banky, ale zatím, zatím ne. Pořád přemýšlím, co s tím VBDčkem. Jestli prodat, jestli držet, jestli dokoupit. A... A to Dino taky, kdyby spadlo víc, tak by jsem, jsem, se nezlobil. A možná tam ještě něco je, ale moc toho teďka není. No, teďka je takový, říkám, teďka je to všechno docela vysoko. To, by... No, ano, no, no, tak všechno. Dobrý, uh, tak jdeme dál. Jaké byly pohyby v tvém portfoliu od začátku roka? Jak vidíš Veboda? Uh, od začátku roku asi nic úplně zásadního. Měl uh, jsem tam prodej toho, pro, prodej toho RC Hospitality a nákup BYD. To byla taková největší změna. Um, Potom, já nevím, já myslím, že nic moc tam asi nebylo. Nic jsem tam jako nevymýšlel. Možná něco malého, ale to mi ty se teďka nedokážu vybavit. A ten Filip Moris ještě vlastně, jo, jsem koupil trošku, takže ten, tyhle ty dvě věci. Uh, VVDčko, no říkám, no, je to... Já jsem o tom tweetoval trošku, Jika vydali toho Jokera, ten vypadá úplně fantasticky. Taky tady ten seriál toho Pingvina, vypadá taky skvěle. Duna byla skvělá. A ta moje teze, u Weberička stála na jako velmi dobré kreativy, což prostě oni plní zatím, podle mého názoru, no, a budou plnit i nadále, ale taky ta moje teze podcenila ten network segment. Ale teď už je to zaprajsované všechno, takže ta cena je samozřejmě výrazně nižší. Um, je to taková věc, na kterou, kterou přemýšlím, co s tím mám dělat, ale zatím to držím. I um, když si myslím, že to bude trošku pain ještě. Jo. <laughs> Ale držím to zatím. A je určitě to taková jako nejvíc, taková pozice, taková pozici, o které nejvíc přemýšlím. Tak. ahoj, můžeš doporučit nějaké Twitterové účty, linky, blogy, něco podobného, zprávců fondů, zaměřující se na aspoň část portfolia na svůj domácí rozvíjící zaměřující se aspoň části portfolia na svůj domácí rozvíjející se trh ideálně takového semotaná z Gruzie, Řecka, Albánie. <laughs> uh, to já si nemám takhle, jako, že bych to sledoval nějak jako. Uh, ale zkuste se podívat na to, koho sleduju na Twitteru, ale Twitter je strašně jako individuální médium a jaký si to uděláte, takový to máte. Já tam ty lidi obměňuju podle toho, co mě zrovna zajímá a mám to prostě podle toho, co mě aktuálně zajímá. Takže tam sleduji vlastně nějaký technologický lidi, nějaký média. Uh, lidi, co se jako zajímají o média uh, různé akce, které já mám v portfoliu. Uh, to je těžký, jo? to je strašně, jako říkám, podle mě, ale jako takhle, že bych vám doporučil někoho, kdo nějaký správce, já, je, jako, možná ty lidi jsou správci fondy, já vlastně ani nevím, jo? Já ani nevím, co to je za lidi častokrát, jo? To je nějaký nick prostě, já, já neznám ty lidi, ale vím, že mají dobrý, dobrý jako content, takže já to bohužel takhle nemám, asi vám někoho úplně moc nedoporučuji, já nemám někoho, který bych, jako, bych jako pravidelně sledoval, já vždycky po tématech a pak se snažím najít lidi, kteří v těch tématech jsou jako dobří. Tak, ahoj Jardo, nějaká insider info, či se plánuje XTB v platformě zpracovat a vývoj portfolia za období den, týden, měsíc, rok? Já bohužel nemám absolutně žádné insider info z XTBčka. Jo, věřte tomu nebo ne, ale já jsem tady taková jako Uh, tak jsem tady taky odštěpný závod v XTBčku. <laughs> Takže já nechodím nikam, já, jsem jako, já, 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 já v podstatě ani nepracuju, já, já dělám jako na sebe. Takže, uh, bohužel. Uh, zdravím Jardo, chtěl bych se zeptat, jako začínající investor, představme si, že vláda schválí euro na rok 2030 a já budu aktuálně investovat CZK do EU společností při kurzu 25,5 na euro. V roce 2030 při přechodu na euro bude fixní kurz, například 22 korun, a všechny investice u Brouquer se mi převedou na euro při takovém kurzu, respektive já za tento nevýhodný kurz přijdu o 10 investované částky. Čísla jsou samozřejmě příkladová, chtěl jsem si ukázat na to, pokud nastane takový fixní kurz, je to pro mě nevýhodné. No, tak víte, co my budeme, když se teda někdy budeme přecházet na euro, tak budeme přecházet, to nebude tak, jako že teďka je kurz 25 a oni si řeknou, bude to za 22. Jo. Tam bude nějaká přípravná fáze, jo, kdy ten kurz by se měl držet delší dobu v nějakém jako úzkém pásmu, a potom se stanoví nějaký ten přechodový kurz, který v podstatě bude stejný jako je ten kurz, nebo plus minus podobný, jako se ten, ten kurz, tady, tady, už bude mít dlouhou dobu. Jo. Takže to nebude nějaký, to nebude, nebojte se toho, že to bude nějaká skoková změna. Jo? To bude v podstatě téměř stejný kurz, jaký tady do té doby bude. Jo? Jenom prostě se asi nějak, já, já, já nevím přesně, jak to probíhá, já se nepamatuju. Já jsem to kdysi dávno jsem to studoval na škole a všechno jsem se zapomněl. Ale já mám pocit, tam nějaký, nějaký období, během kterého ten kurz fakt jako se nějak jako drží v nějaké velmi jako úzkém pásmu prostě. a pak se to, pak se to překlopí, takže jo, vy to v podstatě nepoznáte. Jo. A jestli, jestli, ten kurz během těch let to spadne na 22, tak ano, na tom euru jako budete eh, ve ztrátě, ale to je prostě běžné kurzové riziko, jo, které postupujeme. Všichni, když žijeme v Česku a investujeme v, ne, v, v, zahraničních měnách. A zase jo, celé to kurzové riziko je trošku, jako, je něčem jiném, protože u těch firm jde o to, v jakých penězích, jak dělají revenue, za tady, už jsem to tady řešil. Jo, to je takové strašně jako zamotané téma tady tohle. Ale jo, s, tím, s tím přechodem tam bych se toho asi úplně moc neobával. Tak, zdravím Vardo a komunito, má menší pozici v Applied Materials, je to americká společnost, která dodává řízení služby a software pro výrobu polovodičů, čipů pro elektroniku, plochých panelových displejů pro počítače, chytré telefony, televizní, solární produkty, druhá největší po ASML. Je to, přiměřené, je to přiměřeně růstová akcie, přičemž eh, podle mého názoru splňuje docela přísné požadavky na cash trvalý růst obratu, vysoké marže a také docela férové ocenění. Můžu dát tip třeba na stránku Finance Charts, záložka DCF, která eh, spočítá indikátory jako vnitřní ta akcie, diskontované cash flow a vyhodí několik margin of safety. Na tohle by se dávala bacha, jo, že vám něco takového spočítá. kde stanoví férovou cenu akcie a porovná ji s konkurenty v oboru. Nemusí se tam kromě tickerů nic ručně zadávat. Uvažuju o přikoupení a Amat, ale na druhou stranu se vynořují určité pochybnosti ohledně financování růstu. Například dnešní cány na benzínka, o tom, že Bidenova administrativa rozhodla nefinancovat výstavbu a rekonstrukci zařízení pro výzkum a vývoj polovodičů. Navzdory tomu, že Biden koncem roku 22 podepsal zákon o předělení 22 miliard dlouhodobý domácí výzkum. Um, OK, OK, uh, můžeme se podívat na Applied Materials, to je samozřejmě jako známá a firma v tomhle semi segmentu. Um, jak to vypadá valuačně? Tyhle ty společnosti jsou teďka trošku docela, docela, drahé. A uh, tohle bude podobný případ. Hold, teda, já nevím přesně jak tyhle, ale spousta těch segmentů v tomhle sektoru no, no, docela dost vyrostla, a taky. Uh, já nevím, podle mě ten správný čas byl prostě loni, uh, někdy jo, když, když se to propadalo, teďka to zhodně vydostlo, možná to může je růst ještě výš, uh, firma je to dobrá, V uh, cashflow dělají pěkné, jo, tam všechno funguje, nemají žádný velký dluh, jo, v podstatě jsou net cash, pozitiv, takže tady je všechno v pořádku, jenom bohužel si prostě ta valuace je už trošku jinde a aktuálně jsme na nějakých, růst tam moc velký není, letos pro... procento příští, tam příští rok tam bylo asi vlastně nějaký 10, valuace nějaký 25, 20 na ten příští rok. To jsou valuace, jaké má třeba dneska možná Meta a podobné společnosti. Když dáváme tu, tak no, to je stejná valuace, jako je Meta na tom Forwardu. Nevím, přijde mi to relativně drahé. Jo. Takže za mě takhle. Jo, samozřejmě biznis to dobrý, ale to často nestačí, aby to byl dobrý biznis. Vy potřebujete taky nějakou dobrou cenu, a, protože ta, ta valuace je důležitá no, v tom našem investování. Na to nemají příští rok nějakých 11 A jinak proti tom biznisu nemůžu říct slova samozřejmě. Um, ale ve, ve spoustě těchto akcí prostě ten vlak už podle mého názoru jako trošku odjel. No, a je to nějak dohánět, já myslím, že jsou zajímavější věci na tom trhu, jo, které ten trh třeba trošku ignoruje, jo. spousta sektorů třeba, které teďka mají nějaký problém, tak třeba tam se podívejte, se vás něco nezaujíme. Um, bavili jsme se o tom tady dřív, jo. Ten, ty small capy nejsou zase až tak drahé teďka v porovnání s těmi, s těmi large cupy. Uh, firmy, které moc nedostou třeba, ale najít nějakou třeba firmu, která podle vás má nějaký jako pěkný mout, ale není moc drahá, jo, se v tom víc hrabat, než tady tyhle ty technologie, semikondakty a tak dále, které fakt jako dneska už všichni tak nějak asi mají a, a, zase jako čem se ten trh plete. Vy potřebujete, vy potřebujete akci, kde můžete říct, OK, já si myslím tohle a trh je špatně. No, trh se plete. No. Uh, nebo úplně nutně to nepotřebuje, to samozřejmě může fungovat i akcie, u které se nikdo moc neplete, nebo takhle. Ne. Třeba ten růst bude ještě rychlejší, jo, než ten trh si myslí. Um, ale tady mi to nepřijde, to, to, nevím, jak, jako, co je tady špatně na té story, vlastně prostě tady ten trh to dobře nacenil, je to poměrně drahé, ta firma šlape, ten semiconductor segment pravděpodobně má velkou budoucnost a nevím, přijde mi to trošku drahé. Malý margin of tak bych to řekl. Tak, to je všechno z YouTube, pojďme ještě na to dotazy, mám tady čtyři věci. dobré ráno, Jardo, Dino Polska, předpokládám, není nutně představovat. Po výsledcích za čtvrtý kvartál proběhla docela hezká korekce a zvažují navýšení pozice. Akorát nevím, co si mám myslet o tom, že Dino kupuje 72% podíl ve společnosti Izebra za 63 milionů zlotých Izebru a celý tento deal jsem ještě neměl čas poskoumat, víte k tomu něco blížšího. No to už je docela starý, on už to známe někdy loni, ty to asi Je to prodejce. Uh, Ježíš drogerie nebo léku, teď mi to úplně vypadlo. Uh, něco z toho, myslím, že asi je léku. No to je jedno, proto si říká zjistíte. Ale ta, ta, celý ten point je o tom, že uh, oni ta zebra přes ně chce leverage not, uh, ty své tu svoji infrastrukturu, jo, rozvážkovou, uh, skladovou a tak dále. Takže v podstatě uh, ty nabídne svoji infrastrukturu, pobočkovou síť a za to dostane nějaký podíl nebo si přikoupí nějaký podíl, takže a proč ne? Já myslím, že on to není moc velký díl, to je 63 milionů zlotých, jak jste tady psal, což jsou trošku drobné. A, ale možná to ukazuje něco, čím se budou, jakým jaký směrem se třeba budou chtít vydat do budoucna, když budou takové malé akvizice dělat a budou schopni pomoct těm, těm hráčům v tom trhu, to svojí přítomností v podstatě všude, tak proč ne, ten tady ten omnichannel je. Um, nebo vůbec, vůbec ta, ta pobočková síť je něco, co si myslím, že jde docela dobře leveržnout u toho jiného. Takže to docela rozumím. Tak, Rivian, dobré ráno už zase a tentokrát k něčemu hmatatelnějšímu než minule. Rivian má štěstí, že jdu zrovna, že jdu zrovna kolem. <laughs> už jsme se ho tu mockrát dotknuli, mlčel jsem a šoupal jsem nohama, ale když už tady bylo detailnější představení, dovolím si k tomu něco napsat. Rivian znám dlouho, sleduje od roku 2019, samozřejmě existuje nějaká confidentiality, takže nechci moc roze rozepisovat, Tak moc tu firmu znám, ale řekněme, že pracuji ve vývoji v automobilovém v automotiv a RJ Scaringe jsem málem podol kafem ve dveřích. OK, zajímavé. Scaringe, to je ten CEO. Tak, tak si to přečteme. Informace, které zde budu zmiňovat, jsou z veřejně dostupných zdrojů a myslím si, že velice dobře odpovídají, vypovídají o společnosti a často v dobrém. Na konci tohoto mailu jsou ale přece jenom nějaká ale. Říkal si, že Rivian je vznikající automobilka, no já bych vlastně řekl, že není. Ohromný rozdíl totiž je, pokud už firma podala, no dodala 100 000 aut lidem, jakmile ti běží výroba, tak už máš za sebou skoro 10 let práce. To je velké know-how, Spousta zkušeností, já bych tomu nová automobilka neříkal. Ano, není jim 100 let, ale zároveň už to dávno není jen nějaký naivní startup s prototypem z 3D tiskárny. Na úvod bych chtěl říct, že vznik Rivianu trochu spadá do toho zvláštního období, kdy se v USA objevily podobné vizionářské firmy. Elizabeth Holmes, Teranos, asi znáte, a Vikuk, Trevor Milton a Nikola. Uh, no jasně. A nebylo vůbec snadné odlišit firmy, které by byly bublinou a které by měly tu podstatu. Rivian je firma, která tu podstatu má a, já to skutečně, je to skutečná firma se skutečně dobrým produktem, reálným know-how, reálnými lidmi a reálnou výrobou. Teď nedávno si z linky kus s výrobním číslem 100 000. Firma auta vyrábí, auta se prodávají, jezdí a fungují a lidé je mají rádi. Nezaznamenal jsem žádné kontroverze ohledně kvality aut ani zakladatel firmy, ani zakladatele firmy, takže z aut se neloupe barva a RJ se nijak nevyjadřuje k válce na Ukrajině a podobně. Tedy co o ně, co o čem můžeme velice, tedy, tedy co o čem můžeme velice úspěšně pochybovat u mnoha dalších firm, nikoli na světě, v Rivianu není, třeba spochybňovat. Neznám přesně tu historii, ale Rivianu, nebo do, Rivianu nalil peníze Bezos a buď od začátku chtěl ty dodávky pro Amazon, nebo mu to prostě přišlo jako dobrý nápad obecně. Původní produkty Rivianu jsou Arida T, Arida S a Rivian Prime One a tyto vozy sdílí technologii, byť RP, RPV je samozřejmě výrobně a technologicky zjednodušený a zlevněný. Práce RPV je věc, no právě RPV je věc, která zajímá Bezose a to je to jejich elektrická dodávka pro Amazon. Vyvinutá a vyladěná pro jejich potřeby, ale designu a kvalitě, které jsou na velmi vysoké úrovni. konkurence elektrických rozvážkových dodávek je ale v USA veliká, dělal jsem na podobných projektech pro jiné firmy a bude toho dost. Zároveň je potřeba vědět, že tato rozvážková auta se homologují jinak než klasické osobáky a mají tam nějaké úlevy, tuším, že nejsou povinné crash testy a podobně. <laughs> Okej. Okay. to, to neříkejte hlavně těm řidičům, ne? <laughs> a tak to v podstatě můžeš mudlat kde kdo bez nějakého velkého know-how a investice a spousta firm lepí tyhle dodávky jako vlaštovky hnízdo. <laughs> Nicméně už jen Amazon Uh, udělá Rivianu slušný odběr. 2018-2019 se spekulovalo, že do Rivianu peníze naleje i Ford a bude jejich technologii používat, ale nakonec se tak nestalo a po letech jejich Ford F-150 Lightning není žádná pecka. Jenomže ono typický zákazník, co kupuje F-150, -ku, nebo RAM, nebo Chevrolet Silverado, není typickým zákazníkem Rivianu. Naopak ta skupina zákazníků bude spíš v půlu Jeep Wrangler a Spol, Ford Bronco a Rivianu. Klasické full size traky jsou trochu něco jiného. V letech 2019-2020 měl Rivian dva velké ofisy, a to v Plymouthu na předměstí Detroitu a v Kalifornii. Zároveň se tehdy připravoval výrobní závod ve městě Normal. Výrobní závod historicky patřil Mitsubishi, výroba tam zkrachovala a v roce 2019 na volných prostranstvích téhle firmy stávaly vrácené Volkswageny z aféry Dieselgate, Rivian továrnu koupil, tedy se tam řezalo původní výrobní zařízení do šrotu a odváželo se pryč a nová technologie se tam začínala instalovat někdy v roce 2020. No teď to byl jediný výrobní závod firmy, ale opravdu poctivý se vším všudy. Žádná potěmky nová vesnice s kulisami. Do, US jsem, do USA jsem přestal jezdit kvůli covidu a to vlastně způsobilo i odklad náběhu výroby. Auta se měla začít dělat tuším 2020 a měla stát 65 000 dolarů. odtamtud Musk původně vzal, že i Cybertruck bude stát 65 tisíc, jenomže prostě covid a inflace, takže odklad výroby a nárůst ceny, takže auta se začala prodávat někdy za dva roky později, nebo dva roky později za 80 tisíc. Detroit firmě zároveň umožnil to zásadní, nasát lidi z okolních automotiv, firm. V době, kdy jsem tam byl, na autech pracovali lidé z celého světa. Evropou nevýjímaje, Evropu nevyjímaje. Vzpomínám si, že spousta karosářů bylo třeba z Německa, malý office byl v UK, potkával jsem tam takové ty prošedivělé padesátníky, ostřílené lidi z vývoje z celého světa na kterých bylo strašně znát, že přesně vědí, co se, o co se jedná a jak se věci mají dělat. Ex lidi z tam byly samozřejmě také. Mou firmy byl tehdy úplně jasný a ani se mi nepříčil. Um, nebyly to žádné zbytečné řeči o tom, jak je elektromobilita super zelená. Ne, Rivian byl od začátku auta pro lidi, co mají rádi sport, přírodu, kempování, adventure. Bylo to, máte od nás super designové auto se super detaily, které jde na roku vašemu životnímu stylu a můžete, se, můžete s ním bez obav do přírody, kam se vám zamane. Akorát, tím, s tím, že vám uh, u toho nebude řvát 6 litrový osmiválec, budete mít v té přírodě klid. A na autě i v té firmě to bylo všude znát. Design kanceláří nalo lidí celkem OK. A nebyl to uh, takový ten hate na starý automotiv, uh, tak jak elektromobilita, elektromobilita obvykle dělá. Až dosud tedy všechno OK. No a dál je to v podstatě o tom, co si Jardo říkal a není to málo. Antone Pavloviči, <laughs> jinými slovy, firma vyvinula, vyrábí a prodává, ale jak má nastartované náklady, to netuším, náběh výroby byl pomalejší. OK, to chápeme, to do toho COVID, to chápeme, peníze mají, to chápeme ale když, už přestanou na ale, ale, když už přestanou na autech prodělávat. Mají to nastavené na určitý počet kusů ročně a dokáží je vyrobit a dokáží je prodat. Stačí k tomu trh USA. E jsou tam autom automobilky, co žijí jenom z dní, takže si troufám říct, že nemusí být úplně global, ale možná to v budoucnu stačit nebude. Rozhodně se tváří tvář konkurenci z Číny, Rozhodně ne tváří tvář konkurenci v číny. V roce 2019 měli elektrické SUV jenom Rivian, ale dneska už ho mají všichni a kolik je Rivian lepší. Zajímá to někoho? Nedávno představil Rivian pár dalších modelů, o těch už bohužel nedokážu nic říct. A já je připravo, jaká je připravenost výroby nebo fáze vývoje v dnešním světě, dokážete ukázat auto, které vypadá, že si z linky, ale zároveň může mít ještě tři roky vývoje před sebou. Navíc mám pocit, že to měla být menší auta, s čím menší a čím menší a lacnější, tím hůř se taková auta budou prodávat v čínské konkurenci, protože jich bude prostě moc. Ten růst akcí by přišel jenom jako takové škobrtnutí a vlastně člověk ani neví, jestli náhodou nebylo to představení udělně, udělané přímo za tím účelem. Um, posilit akcie, skutečně výroba je ještě daleko a daleko za rohem nebo za obzorem. Navíc jsou to malá auta a těch se v USA na zadek nikdo neposadí. Takže firma je to super, produkt je to super, ale současná volovace v mých očích odráží totál, tu totální nejistotu. Uh, super, díky moc Honzo za komentář. Uh, když, to takhle, když to takhle znáte osobně. Um, já jsem teďka, teďka jsem si vzpomněl, jsem se díval na na nějaký review z těch čínských automobilek oni dělají i takové ty větší ty M M MPV nebo MVP, nevím týka, co to je takové ty, jo, jak se od toho vyjde víc, víc, víc lidí a právě u té elektromobility jsem si říkal, že je to vlastně super na nějaké takové výlety protože myslím, že ta, ta Denza, co jsem se díval od BYD tak to je prostě jako velká kára která má velkou baterku a nějakých, nevím, 100 kWh možná i takového a jste schopni z té baterky napájet nějaké externí věci. Jo? A myslím, že to má dokonce výkon 6 kW, jo, to může dávat to auto. Takže vy si v podstatě můžete někam zajet takhle jako do lesa třeba, jo? napíchnout tam co dáte za 6 kW? To, to dáte i úplně všechno. Jako, jo? Tam dáte i nějakou domácí, já nevím, troubu třeba, nebo něco takového. Televizi tam zapnete, No, prostě cokoliv, takové normální věci tam jako píchnete, no, můžete být v lese, tam nevím, kdo jezdil do lesa z televizí, jako jo, ale, ale víte, víte, kam z, jako s tím směřuju, prostě, že je to vlastně super, jo, že fakt jako na tyhle ty účely, uh, ty, ta elektromobilita, ta elektromobilita je úplně perfektní věc, jo, že prostě fakt jako někam vyjedete s rodinou a, a máte úplně plnohodnotný nějaký zážitek, kdekoliv prostě, jo perfektní věc. Prostě. Takže chápu, ale říkám, je to. trošku um, se bojím, že u toho Rivianu je to trošku málo, jo? že ten, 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 use case, jo? ten camping je to strašně zajímavé a může to být hrozně fajn, ale vy prostě potřebujete mass market trošku, jo? anebo potřebujete něco, čím se fakt odlišíte. A já si myslím, že se nebudete odlišovat tím, že jste jako nějaký kempaři, ale podle mě nezbývá uh, západu, nebo hlavně Americe, protože Evropa je úplně ztracená, si myslím, v tomhle tom bodu, ale Americe nezbývá nic jiného, než odlišovat se softwarem. Jo. Software, software, integrace, prostě to přesně dělají ti číňani, anebo ten, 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 ten FSD, co zkouší Tesla, jo? to je přesně ono, to je přesně to, kde se potřebujete odlišit, protože přes tu cenu to prostě nepřetlačíte a všechno ostatní vám ten číňan skopíruje. Takže uvidíme, no, jsem na ně zvědavý. Já jsem viděl nějaký rozhovory s tím jejich CEO, tak jim přišel strašně jako zajímavý a schopný člověk. Jo. Je to vidět, že to je inženýr, prostě, že to není nějaký ňouma, víc tady ty, fiske, tady ty lidi, co vedli ten Fisker nebo ten Trevor Milton na tady podobný. Jako, jo. Takže to není nějaký salesman, je to fakt jako inženýr a to chcete, to je sympatické, ale je tam spousta těch ale no. Každopádně díky. A Krivianu tady psal ještě něco George, nějaký doplnění. Potom, co jsem si poslouchal komentář, jsem si uvědomil, že můj e-mail vyzněl dost bullish na Rivian, takže bych se rád omluvil. Mně um, to ani nepřišlo, Georgi. Um, mělo by to spíše, mělo to byt spíše pro zajímavost a nějaké jednoduché představení, plus, že se tam dějí zajímavé věci. Souhlasím s tebou, že těch je hodně a zbyde jich jen pár. Já sám Rivian ani jiné automobilky nekupuju a držím se opodál a sleduji jen jako fanoušek. Všechny jsou velké, všechny jsou velké riziko a všechny to budou mít velmi těžké. CEO je fakt zkušený vorec a pokud by tato automobilka měla uspět, tak díky CEO. Něco mi říká, že taková firma už existuje. <laughs> Držíme palce, hlavně Amazon jim je drží, protože bude potřebovat jejich IDV dodávky. Co se týče R2 R3, tak jsou to ty nové modely, které tě na obrázku zmátly. Ne, že vypadají jako SUV, ale nejsou. Spíše se dá mluvit o tzv. crossoverech. R3 je něco menší než R2, ale ne o moc. Tady mám nějaké obrázky. Jo, jasně. Pěkný. A poslední věc, kterou jsem nezmínil, tak jsou nabíječky a konektory. Rivian se před měsícem dohodl s Teslou, že vozy Rivian budou moci využívat Supercharger Tesla a Rivian ke každému vozu zadarmo dá speciální adapter, Jo, ke každému vozu dá zdarma speciální adapter, aby ho mohli uživatelé využívat. A doplňující myšlenka, taky si myslím, že Amazon do toho už nebude moc sypat a vidím tři varianty. Další peníze od Amazonu za větší podíl v Rivianu. Amazon si od Rivianu koupí celou výrobu pouze těch dodávek. Rivian spadne natolik, že ho Amazon koupí celý. Díky, George. <kly> díky, George. Um, díky za doplnění oběma. Tak, a poslední věc. Ahoj, já do nějak nerozumím tomu, jak může mít USA rekordní dluh, když tam má nejbohatší firmy jako Microsoft, Apple a Facebook a jiné. Ty by přeci měli dostatečně pokrýt jakoukoliv díru státního rozpočtu prostým zvýším daní. Nějak mi přijde, že naší společnosti uniká celý obraz a to, že v té demokracii je dobře hlavně velkým firmám, které už teď mají miliardové majetky a růst zisku v řadu desítek procent, ale proti tomu státní kasy se víc a víc zadlužují a tím pádem nějak nezbývá na to blaho občanů. Vemte si například jako hodně dluhy Japonska, USA, EU, Rusko nebo Čína toho prostě politicky nedovolí, když převzetí ropných společností. Co by tady investora mělo trápit, co když se tento systém změní, jaké to bude mít dopady na investice a jak rychle tato změna může přijít. Obávám se, že rozbuškou je právě důchodový systém to je strašně, strašně, široké téma tady tohle, jo? ale uh, rozumím sentimentu, každopádně um, bych chtěl varovat jako před uvažováním, že se musí brzo něco zhroutit, protože tohle je strašná jako brzda a já tyhle ty názory slýchávám už asi 20 let, tam jsem je kdysi tlačil před 20 lety, takže vím, o čem mluvím. Um, a myslím, že jsou tady mnohem déle. Já myslím, že bychom se dokázali dostat třeba 50 let do minulosti a poslouchat tady tyhle ty řeči. Jo, o tom, jak je všechno špatné a jak vlastně uh, to spěje do záhuby. Um, ale když se podíváte hodně do minulosti, tak zjistíte, že to lidstvo a ta naše společnost se vyvíjí v nějakém um, trendu, který je často cyklický, ale přes všechny problémy, které tady byly v posledních stoletech, a že byly sakra velké, tak pojďte se, kde jsme teď všichni. No. A, a těm bohatým v minulosti se ani nesnilo o tom, že by se měli uh, tak dobře jako naprostá většina z nás. No. Takže ano, samozřejmě není to ideální, ale um, a problémy budou přicházet, je potřeba být nějakým způsobem připraven. Já jsem třeba strašně rád za to, že tady máme právě to krypto, což je takové jako taky opt-out z toho systému, kdyby něco. Ale jinak si myslím, že se vyplatí být trošku optimistou. Jo? Um, tak to mám aspoň já. Takže to je všechno ode mě. Děkuji za vaše dotazy. Pište dál a uslyšíme se opět zítra. Mějte se krásně a naslyšenou.